Vážení diváci, napadlo vás někdy, jaký by to bylo, kdyby Prahou jezdila hromada zbytečných linek s krátkým intervalem, s málo zastávkama a v trasách, ve kterých nikdy žádný jiný autobusy linky nejezdí, protože často doprovázejí metro nebo tramvaj? Přesně o tom je Pražská muzejní noc. No a pak je ještě otevřených pár muzeí. Tahle akce se koná tradičně už 12. rok a dopravní podnik hlavního města Prahy vždy vypravuje několik speciálních autobusových linek pro přepravu mezi muzeji. Na linkách je doprava zdarma a většinou, stejně jako tento rok, jsou dokonce všechny spojení nízkopodlažní. Za nejzajímavější jsme vybrali linku 6, která jezdí na letecký muzeum Dokbel a některé její spoje taky do Ctěnic. To je typický příklad podivné linky. Z Letňan jezdí po trase 185 na letecké muzeum a tam buď končí a obrací se zpět, nebo jede přímou cestou do Vinoře, pak doleva na zastávku Ctěnice a opět po trase linky 185 na letecké muzeum. Ta linka také patří mezi jediný dvě linky, které jsou provozované kloubovými autobusama. Méně logická je ovšem druhá část linky. Z Leteckého muzea pokračuje přímo na Prosek, potom po Prosecké a po Vltavské ulici k nádraží Holešovice a nakonec kolem Vltavské a po nábřeží na Staroměstskou. A to od Proseka bez jediné zastávky. V druhém směru jede naopak přes Vychovatelnu na Prosek a ještě zajíždí na Letňany. Jako centrální přestupní bod slouží samozřejmě Staroměstská. Zajímavé, že to neslouží jenom jako centrální přestupní bod, ale taky vlastně jako manipulační zastávka autobusu, což je docela netradiční, protože u normálních linek jako ta hlavní manipulační zastávka slouží většinou ta na okraji Prahy, ne jako tady teďka ta v centru. To je samozřejmě způsobeno tím, že je většina linek okružních. Že je Staroměstská vhodný terminál pro ukončení tohoto množství autobusů, o tom se dá pochybovat, ale stejně si projdeme. Teďka jsme na výstupní zastávce, ta je zajímavá jednak tím, že tady končí strašně moc těch autobusů, kde končí všechny ty muzejní autobusy, a taky tím, že ty autobusy až tady skončí, tak musí obět celou tu budovu, aby se dostali na tu manipulační zastávku. Navíc se přijíždějící a odjíždějící autobusy slévají, což také způsobuje jisté nepravidelnosti. Na odjezdu má každá linka své vlastní nástupiště s krásným modrým číslem. Tady jsou to 8 na Devickou, 9 na Albertov a 10 na Oboru Hvězda. Pak tu máme linku 4 na Hradčanský náměstí a 5 na Malostranský náměstí, což je mimochodem jediné nástupiště pro dvě linky zároveň. Tyto linky přitom ani moc podobné nejsou, takže nedokážeme říct, proč byly takhle spojeny. Za další zajímavou linku jsme vybrali linku 10. To je jediná linka, která se v poslední době nějak výrazně změnila. Dnes vede ze Staroměstské nejprve na Švandovo divadlo, kde ještě zastaví na Holečkově a pak bez zastávky přejede Strahov. Staví na Malovance, u Muzea populární hudby a končí u Obory Hvězda, kde se zastávkou na Petřinách obrací a vrací po stejné trase. Tady máme krásný příklad zastávky, která je dočasně zřízená právě u nějakého muzea, aby lidi nemuseli chodit z nějaký pravidelný zastávky moc daleko, ale přitom konkrétně tahle zastávka Obora Hvězda je stejně daleko od toho cíle, kam lidi jdou. Další stanoviště pro linku 7, která jede na Muzejní, což je u Průmyslového a zemědělského muzea, je tady za rohem. Nástupiště pro linku 3 na Vyšehrad, což je ta druhá kloubová, je přímo před budovou Filozofické fakulty. Poslední skupinu nástupišť tvoří linky 1 na Vítkov, 2 na Troju a 6 na Letecký muzeum, které jsou zase umístěny v zastávce linky 207. A nakonec byla zastávka pro linku 207 posunutá trochu dopředu sem. A úplně nakonec tady máme pozici pro zálohy, které jsou normálně 4, teďka jsou tady 3, to znamená, že jedna je asi pravděpodobně na ceste. A vepředu byl vždycky už asi 3 roky Solaris, který se celou dobu nevyjel. A vzhledem k tomu, že tu ani žádná midibusová linka není, můžeme předpokládat, že tu slouží spíš pro nějaké provozní účely. Zajímavá je i třeba linka 2, která jezdí přes výstaviště Holešovice a Trojský most do Troji. Je pravda, že se tato linka docela podobá 112, ale tento rok už nezajíždí na nádraží Holešovice a jede přímo přes Nový most. Zastávka Troja je ve skutečnosti v zastávce Zoologická zahrada a mimo to je to jediná konečná muzejní linky, která je ve skutečném autobusovém obratišti. No dobře, tak když nepočítáme Davidskou, každopádně díky tomu nemusí tolik manipulovat a překážet na Staroměstské. Poslední muzejní linkou je 11, která jako jediná nejezdí ze Staroměstský, ale ze Smíchovského nádraží a odtud jezdí jenom kousíček do Meat Factory.
Jedenáctka je opravdu krátká, jede kolem Lihovaru 3 minuty a obsluhuje jenom jeden autobus. Tato linka zase jako jediná smysl dává, protože do Meat Factory opravdu nic jiného nejezdí. Ale podle logiky třeba linky 6 by autobus mohl zajíždět až na Staroměstskou a díky tomu možná obsloužit muzea u Švandova divadla a desítku vést rychlejší cestou. Vážení diváci, to je všechno. Můžu to zhodnotit tak, že to bylo rozhodně zajímavý. Já se na vás těším u dalšího videa. Ahoj.